Jo, jako to bude, ale vydrž. Tak držím. Tak. Co máš v plánu s tou kamerou? No, chci tě natočit a chci slyšet, jak to. Jak jsi hrál. Ale bylo to, je to tam napsaný feed, ve feature matchi někde. Hele, tak jak jsi na to, Adame, dneska? No, 4-1, teď jsem prohrál. Já jsem strašně usmíval. A s kým jsi hrál? Se Svatoplukem Seikorou. Svatopluk Seikora, on se hrozně stekal, že ho volali na feature match jako Seikoru a že je Seikora. Jo, tak to jsem byl zrovna já. A má to, měl to dobře nadratovaný? Měl to fajn, seděl vpravo ode mě a byl RGčko a já jsem taky RGčko, takže jsme si dali tak jakože, kdo to má lepší, kdo koho živil. Ale první byla smutná. No, jako? No tak první jsem šel na pět, nechal jsem si Vanlander se zítkou akcelerační až prismatic prismou. Tu zítku jsem dal v pátém kole, dostal jsem na ní ukradně, dej plus 2 plus 0 a umřel jsem takhle, jakože. A tak to byla taková formalita. A tu druhou si vyhrál nějak, že jo? To byla dlouhá a třetí jsem to možná mohl zahrát jinak. Asi bych prohrál stejně, ale asi to bylo lepší v chvíli a měl to pěkný. Jo. On si druhou prohrál na to, že se začal prismu letou, kterou vlastně už špatnou zemi. Jo, on byl třeba nějak tu druhou černou. A druhou černou, nevěděl jsem, že když máme ve milion zemí, takže by si mohl najít tu druhou černou a pak si jo, jasně. Tu kartu přes dvě černí, kterou splašuje a nebudu zahrát. A prozradíš nám, co hraješ na standardu? Jasně, hraju, protože jsem netestoval. A otáčím jak jsem Cascade König dneska. Takže 3-0, pak je jedna výhra v draftu, teďka teda tak. Jedna prohra. No, paráda. A co, jak vidíš ten field, nebo jsi v pohodě? Já vůbec nevidím, nevím, Jundu, Lukáš a spol, jako blazonci vzali Grixy, se to všechno překvapili, tak nevím, jak jim to vyšlo. Jsem to docela pohodě, ten malý. Nikdo z nich jsem na předním stolu neviděl, akorát Juzám a Sildon. Jo. Můj testing byl takovej košický, jestli to můžu říct. Jasně. Takže proto hraju. Jasně. Ale super, díky moc. Nemáš vůbec zač.